Ahoj, já vás všechny vítám u dnešního nového videa, no a dneska je to zase try on haul. Díky tomu, že ten můj úplně první, který byl zhruba asi před měsícem, se vám líbil a ta odezva na něho byla kladná a vy jste klikali jak zběsilí, takže mi nabídli další spolupráci, ale tentokrát ne ze zafu.com, ale z rozegal.com nebo rozegal, nevím, jak se to vyslovuje, zkrátka píše se to přesně takhle a zase budete mít všecko nalinkovaný dole v popisku videa, ať už odkaz na tu internetovou stránku, internetový e-shop nebo na jednotlivý ty produkty. Dnešní try on haul bude vypadat velmi obdobně jako ten předešlej, to znamená, že tady někdo do těch prostříhů vám budu dávat, jak to vypadalo na tom e-shopu, jak to vypadá na mě, ale ještě předtím vám tady zase nějakou tu okecávačku kolem toho e-shopu samotného. Ty věci jsem si tam objednala, zase měla nějaký budget, za který jsem si tam měla objednat nějaký věci, mám tady celkem 10 věcí. Já tomu e-shopu budu říkat Rose Gold, jestli to vyslovuju špatně, tak prostě se omlouvám, ale já tomu budu říkat Rose Gold, takže abychom si rozuměli. Upozorňuji vás, že na to, abyste prošli veškerý ty oblečení, co oni tam mají, tak si jako musíte vzít minimálně měsíc dovolenou, protože já jsem listovala, to je prostě hader, trilion, milion záložek, milion stránek, já jenom než jsem prošla tu sekci těch plus size věcí, takže jsem si s tím výběrem, bych řekla, dala fakt jako celkem záležet. Zajímavý je i to, že jsem tentokrát nebrouzdala jenom v sekci plus size, ale dokonce tady mám věci z normální kolekce a jestli mi jsou nebo ne, tak to se nechte překvapit. Ty věci mi postupně chodily v menších balíčcích po jedné, po dvou, po třech věcech. Od 16. března zhruba do nějakého 28. března. A já jsem si nejdřív říkala, proboha, proč to jako balí, proč to nezabalí do jednoho balíku, aby to přišlo všecko zároveň. A pak mně to došlo, že vlastně oni díky tomuhle se vlastně pojistí, že nebudete vy muset ještě platit clo. Což je jako dle mýho super, že sice vám přijde místo jednoho velkého balíku třeba 5-6 menších, ale zase máte tu jistotu, že se vám to nikdy nezastaví na celnici a měsíc to tam nebude ležet a nedej bože, ještě budete prostě platit potom nekřesťanský peníze jako poplatek celní. A ještě poslední věc takhle na úvod, co se týče zase velikostí. Tady na Rose Gold to není tak 100% jako na tom zafulu, jo. To znamená, že ne u každé věci máte rozepsaný přesně rozměry. To znamená obvod prsou, obvod pasu, obvod boku, případně obvod třeba rukávu nebo délka rukávu, délka toho oblečení. Někdy se mi stalo, že jsem to rozklikla a měla jsem tam opravdu jenom prostě UK velikost, třeba 18, 20. Samozřejmě vy, co třeba jste zvyklí nakupovat na internetu, tak víte už, jakou máte třeba konfekční velikost, ale přeci jenom je to takovej risk, do kterého já právě málo kdy chodím, že se mi ta věc fakt musí líbit, nebo si musím říct dobře, tak nosila bych to, i kdyby to bylo jako obtažený. Ale na rovinu nebylo to tak komfortní, ten výběr těch velikostí jako na tom zafulu. Takže tak, ale přesto si myslím, že když budete opravdu si to číst velmi podrobně a budete si dávat záležet na tom, co vybíráte a předtím, než tam něco naklikáte, tak se opravdu pořádně pečlivě začtete do toho popisu, tak si myslím, že je velká pravděpodobnost, že vám přijde něco, co vám bude sedět. A ještě já jsem říkala, že mi to chodilo průběžně 14 dní, ale od té první objednávky, když jsem jim jako poslala to, co jsem si teda vybrala, tak to trvalo od 3 do 4 týdnů, od toho prvního do posledního balíku. Takže bych řekla, že to je téměř podobný jako v tom zafulu. Myslím si, že ta čekací doba 3 až 4 týdny je taková jako standardní, normální. I když tuším, že u toho zafulu mi to přišlo snad za 14 dní. Tam to bylo hodně rychlé. Jako první vám ukážu tuhle tu bílou mikinu. Na první pohled vypadá, že to je obyčejná prostě bílá mikina s takovým stojacím rolákem, by se dalo říct, která má teda takhle klokaní kapsu, ale dole na lemu, zaprvé je teda střižená asymetricky, tady někde uvidíte fotku z toho e-shopu, a dole má takový černý třásně.
To zpracování je velmi příjemná bavlna, bojím se ale, že budeš molkovatět. Uvidím, jak to bude v průběhu teda toho nošení a užívání běžného. Zatím ale na sobě žádný žmolky nemá, je to krásně šitý, nikde tomu nelezou žádný nitě. Je střižená hezky rovně, švy nikde jako neuhýbají, fakt se mi to líbí. Já jsem vždycky měla tady s těma klokaníma kapsama takový problém, že po prvním, druhým použití se mi roztrhaly nebo vytrhaly v těch krajích, kam si strkáte ty ruce. A tady tahle zatím fajn drží, nikde se neroškubala, takže to velký palec nahoru. Já jsem s té bílé měla celkem strach, bála jsem se, že bude jako hodně průhledná, což se na jednu stranu celkem jako vyplnilo, protože je taková trošičku průhledná, ale není to zase taková katastrofa. Když pod ní nic nemám, tak mírně prosvítá jako podprsenka, ale když si pod to dám nějaký tílko, tak to bude úplně fajn, nositelný. Další je tenhle ten trench coat tmavě modrej, který měl právě ten problém, že u něho byla napsaná pouze velikost, nebyly tam ty rozměry, což taky právě je potom jako úskalí toho, že vám to přijde a úplně vám to nesedí. Zase fotka, jak to bylo na focení na e-shopu. Já jsem si vzala velikost 20, protože tam tuším větší ani neměli, že jsem si vzala tu největší, co tam byla. A můžete vidět zase teda na mě nějak, že jako bych potřebovala, aby to bylo troši lilinku širší, že se do toho nemůžu úplně zabalit, ale na takovýto přehození jenom lehký zavázání v pase, podle mě nositelný. Ten materiál není ani šusták, ani bavlna, je to něco mezi tím, ale zase je to velmi příjemný. Ale co se mi od toho nelíbí, je, že když to zavážete, takže se rošklebujou tady ty švy a není to tady úplně jako dobře zapošitý, takže vám to potom jako z toho čouhá. Asi budu muset poprosit svou šikovnou maminku, aby mě to nějak jako tady zapošila, aby se to nerošklebovalo. Vy to určitě tady v těch záběrech vidíte, já jsem se snažila to natočit, aby to bylo vidět, co mi na tom jako vadí. Je to fajn, není to nic, čeho bych jako si sedla na zadek, ale budu to nosit, mám z toho radost, netáhne mě to přes paže, délka je taky fajn. Jedna z věcí, kterou jsem si nekupovala v plus size sekci, jsou trada sluneční brýle. Ne, ale nebojte se, mám tady i nějaké oblečení, které jsem si nekupovala jako v plus size. Mně se hrozně na těch brýlích líbilo to jejich netradiční řešení, že vlastně nejsou kulatý, ale je to takový osmiúhelník. Hrozně se mi líbí to zrcadlení, to, že jsou zrcadlový, a ta barva. Jsou krásně široký a prostě já jsem uchyl na sluneční brejle, takže mám z toho radost další do sbírky. Nejsou teda úplně nějaký wow kvalitní, ty pacičky jsou ale zlatý, což jsem tady jako nikdy neviděla, já jsem vždycky viděla ty pacičky plastový. Moc nemám ráda, když jsou na slunečních brýlích pacičky, když potom máte make-up, tak se vám to tady jako tak slejvá. Ale co bych neudělala pro to, abych byla jako originální. A v obchodech jsem nikdy neviděla takovýhle brýle, takže... Jedna z věcí, ze které jsem naprosto unešená a kterou tahám a měla jsem ji od té doby, co mi přišel ten balík už několikrát na sobě a jsem ráda, že vám ji už konečně můžu ukázat, je tahle ta nádherná bunda. Ona to teda není úplně bunda, on je to takový bundokabát. Ten materiál je takový jako nepromokavý rádoby, zase něco mezi šustákem, bavlnou. Je to prostě cítit z toho materiálu, že to není prostě taková nějaká jenom rádoby látka, ale že to je fakt krásně zpracovaný. Do sebe menšího detailu, ty knoflíky, bytelný, všechny zipy krásně fungujou. Mně se líbí hrozně ten detail, že kolem toho krku to máte jako bomber, to vypadá, ale má to krásně vypasovaný střih, že pod prsama to máte. To uplí, pak se to rozšiřuje do takové áčkové sukně. Líbí se mi, jak je to krásně dlouhý. Opravdu z tohohle toho jsem nadšená. Neumím tomu vytknout vůbec nic, má to i podšívku, je to fakt zpracovaný velmi dobře. Krásně se to nosí, já se v tom cítím dobře. Je to zase věc, kterou jsem nikdy v obchodech neviděla, je to něco podle mě originálního a já ji mám ve velikosti 4XL.
Další věc, která se mi ale bude velmi blbě ukazovat, je takový zase kousek velmi módní teď. Už tím, že je zase sametovej. Ano, já jsem si prostě nedala říct a opět jsem si pořídila něco sametovýho, ale tentokrát jsem neexperimentovala, šla jsem prostě sem do klasiky, do černé. Je to teda normálně tričko, který je takový akorát dlouhý, není ani dlouhý, ani krátký. Má dlouhý rukávy. A v dekoltu to má šněrování, který je zase teďka velmi jako in. A v podstatě každá druhá halenka má tady tohle šněrování. Dokonce to triko má jako kolem prsou takovej pás jako podšívku, což je jako velmi jako zajímavý, že to není zase jenom taková jako hadra, ale je vidět, že si na tom někdo dal záležet. Netrčí z toho nitě, zase krásnější. Líbí se mi, že ta tkanička kolem toho krku je dostatečně dlouhá na to, abyste si s tím mohli trošku pohrát, mohli si to různě uvazovat na různý styly. Tohle je fajn a já to mám ve velikosti 5XL. Další věc, ze které jsem nadšená, je tahle ta nádherná květovaná halenka, neboli můžeme říct i takový peplum top. Ten materiál je hodně strečovej, není to bavlna, je to nějaký polyester, ale není to vůbec nepříjemný na holým těle. Určitě se tahle ta věc objeví v jarním lookbooku. Líbí se mi, jak je hezky dlouhá. Škoda, že to nemá rukávy, že to je opravdu takový jako tílko. Kdyby to mělo rukávy, tak bych se v tom cítila ještě líp. Já nerada nosím odhalený paže, takže vždycky přes sebe něco hážu. A ono ve chvíli, kdy máte halenku, která je takhle zajímavá, tak je to škoda zahalit něčím, nějakým svetrem nebo tak. Takže spíš k tomu nosím nějaký kratší takový svršky, které právě nezakryjou ten peplum. Jo, tohle je nádherný a zase můžu vřele doporučit. Předčilo to moje očekávání a mám to ve velikosti 4XL. Zase vám to tady takhle můžu ukázat. Pak tady mám věc, kterou jsem si nekupovala v plus size sekci. Je tahle tylová sukně v šedé barvě. Vidíte ten pas, přátelé? Vidíte ten pas, tu velikost pasu? Ne, nemám takovýhle pas. A ta guma je brutálně natahovací, což je úplně skvělý. A líbí se mi ta barva, světle šedá, nádherná. Z téhle sukně jsem taky nadšená, ale jako přiznám se, že ta guma by mohla být trošku širší, protože při delším nošení, když to mám díl na sobě, tak cítím, jak se mi jako odkrvuje mozek, jak už ta krev jako neproudí, jak je to zaškrcený v tom pase. Takže doufám, že to nějak jako ta guma povolí tím nošením a pak to jako bude příjemnější. Ale já jsem vždycky hrozně toužila po nějaké tady takovéhle tylové, nadýchané sukni, takové baletkovské. A tady tohle byla zkrátka úplně ta největší velikost, jestli XL, asi tak nějak. Má to 4, myslím, spodničky s tím, že úplně na spodu je tahle ta saténová spodnička, takže to neprosvítá, je to super komfortní. Ale jako nebudu vám nic nalhávat, kdybych měla v pase třeba o 10 cm míň, tak to asi jako bude příjemnější na to nošení, ale já se toho nevzdám a tuhle sukni budu nosit hrdě a nedám na sobě znát, že jako prostě tu gumu v tom pase cítím každou vteřinu. Dalším pánem na holení je nádherná, zase zajímavá košile, která je takhle károvaná, černobílo, nebo taková, možná to není bílá, to je spíš taková krémová, která je teda bavlněná a je mi malá, teda oblasti prsou je mi prostě úzká. Je to možná i tím, že ona vůbec jakoby není poddajná, není vůbec elastická, je to fakt pevný materiál. Co se týče přepásání pod prsama, tak mi to všecko jako sedí, ale v oblasti těch prsou mi to fakt nesedí. Takže já pod to budu muset nosit nějaký triko,
třeba, nebo tak, protože mi fakt jako jde vidět podprsenka. V tom teda jako takhle fakt chodit nebudu, takže buď s nějakou halenkou, anebo ji prostě dám někomu, kdo z toho bude mít jako větší radost. Každopádně tohle už je taková klasická jako čínská hadra, nemá to žádnou počívku, je tady vidět, jak to bylo šitý, ale neleze z toho žádná niť, nikde se to nepáře, všechny knoflíky drží na svém místě a zase je to hrozně zajímavý kousek, líbí se mi, jak je to střižený, jsou to zase takové jako košilošaty, i když upřímně, abych si to jako bez legín nebo nějakých kalhot jako nedala na sebe. Ale já mám ráda tady ty střihy, že to je v pase nebo pod prsama uplí a pak je to takový volný, se zakryje ten můj zadek. Jen škoda, že je to kolem těch prsou prostě malý, no. Předposlední věc, kterou vám tady ukážu, je opět věc saténová, opět věc černá a je to tam tadadadadada, bodíčko. Je to nádherný bodíčko, který má teda takhle ty rukávy jako spadený. Musíte to teda nosit bez podprsenky, ale jsou tady jakoby vycpávky. I to v oblasti rozkroku má tady nalepenou tady tu nálepku, kterou už si slavnostně můžu tam teda dá sloupnout, kterou mají vždycky jako plavky nebo nějaký spodní prádlo, takže opravdu se počítá s tím, že do toho prostě chodíte jako nahulatý. Podšitý je tohleto body takovým materiálem jakoby plavkovým. Já vám to nebudu ukazovat jako úplně celý na sobě, ale ukážu vám aspoň tu přední část, protože ta si myslím, že je hodně zajímavá, že se to dá nosit jak s těma spadenýma ramenama, takhle, a nebo si to normálně vytáhnete a máte takový lodičkovej tvar toho výstřihu. Líbí se mi hrozně ten volán, který je kolem toho krku nebo kolem těch prsou. Zase hrozně zajímavý kousek, krásný, bude to super třeba do nějaké sukně, což vám právě ukážu v posledním záběru. Protože úplně na závěr jsem si nechala nádhernou sukni, která je, prosím pěkně, ze saténu a ze saténového materiálu a je takhle nádherně vzorovaná, je nádherně dlouhá a opět tahle sukně není z plus size sekce. Jak už jsem teda říkala, je to saténový materiál. A tady ta sukně teda je taková jako fórovější, dobře, nemá žádnou podšívku. Takže z druhé strany je fakt vyloženě jako vidět, jak je to šitý. Ale ze přední strany má jakoby tuhej pruh a ze zadní má takhle na žabičkování gumu, která se právě jako natahuje, která je natahovací, takže krásně to dáte do pasu. Je brutálně dlouhá, ji mám fakt až na zem, kdyby byla o 3 cm kratší, tak ji fakt už budu válet po zemi. Budu ji muset nosit s podpatkama a bude to jako fajn. S plochýma botama bych si ji jako špinila o zem. Já jsem se zamilovala do toho vzoru, prostě když jsem ji viděla, jsem se jenom modlila, aby tam ta guma, ta vůle té gumy byla do té mé, do toho mýho rozměru, abych si ji mohla vzít, protože to byla fakt jako láska na první pohled. A právě tady ji vidíte v kombinaci s tím body a myslím si, že to fakt vypadá hrozně pěkně a zase se můžete na to těšit v jarním lookbooku. Co je takovej zajímavý detail je, že ta sukně má takhle kapsy na stranách, že tam fakt jako můžete strčit ruce, takže je to takový jako elegantní, ale zároveň takový uvolněný, jako jo, strčím si ruce do kapes. Miluju tuhle sukni, fakt, úplně brutálně, a nebyla ani drahá, stála nějakých $21. A jako sorry, za takovouhle sukni dát 4 kila, to tady prostě neseženete za tu cenu, ani náhodou. Takže jo, tohle jo, tohle jo, tohle jo, tohle jo, tohle jo, tohle jo. A to je všechno. A musím říct, že na rozdíl od toho zafulu, z těch věcí, co jsem vám teďka ukázala, jsem z 98% fakt jako nadšená, sedí mi, jsou mi pěkně. Kromě té kostičkované košile, která je mi prostě úzká v těch prsou a toho trenčkotu modrýho, který je tak jako by šitej zvláštně, jsou fakt všechny ty věci super a já se úplně hrozně těším, až je budu nosit a fakt si je budu užívat. Takže za mě nějaký rezumé, fakt se prostě na těch čínských e-shopech dá nakoupit, dají se tam nakoupit krásné věci i na nás, který nemáme prostě velikost S, M nebo L dobře ještě.
Dají se nakoupit krásný kousky, fakt krásný, akorát to chce čas, proklikat se fakt těma stránkama, pořádně se podívat vždycky do toho popisu těch věcí. Podle mě si tam musí vybrat úplně každý. Já jsem tam měla fakt jako list asi 150 věcí a pak jsem to redukovala na tu sumu, aby to sedělo na tu nabídku, kterou mi teda poslali v rámci té spolupráce, abych ten budget nějak jako naplnila a zároveň si tam nevybrala prostě zase dvě věci, protože ano, mají tam i věci prostě třeba za 120 dolarů, ale to bych vám tady ukázala jednu věc, jako. Takže jsem se snažila, aby ty věci byly pěkný, abych si je jako užila a zároveň, aby zase byly nějak cenově jako přijatelný, abych si mohla těch věcí koupit jako co možná nejvíc a co nejvíc vám jich tady ukázat, abyste si mohli udělat představu o tom, jestli se to vyplatí nebo nevyplatí. Takže holky, nebojte se toho, kupte si krejčovský metr, změřte si všechny partie a valte nakupovat na internetu oblečení, ať už je to tady na těch čínských různých e-shopech, nebo prostě na různých facebookových skupinách, kde taky se prodávají úplně nádherné věci a já jsem taky jako účastníkem několika těchto skupin a nakupuju tam. Protože na nás tlustý jsou v obchodech z velké části prostě hrozně nudné věci. Opět to stejné, co u minulýho try on. Podívejte se na všechny odkazy, co jsou dole pod videem, proklikejte to, podívejte se, pokupte si. Fakt to přečilo moje očekávání, nečekala jsem, že z těch věcí budu takhle nadšená, že z nich budu mít takovou radost a že vám je tady budu moc s čistým svědomím doporučit. Jestli jste ještě neviděli ten trial, na který jsem tady dneska asi 50krát upozorňovala, proč jsem se k němu vracela, tak tady vám vyskočí odkaz, takže klepněte a koupněte. Budu moc rád, když mě budete odebírat tady na YouTube, pokud už odebíráte, tak nezapomeňte kliknout na ten zvoneček, co je vedle, aby vám neuteklo žádný moje další video. Taky budu rád, když mě budete sledovat na všech sociálních sítích, všude jsem jako Beauty Barb Blog. Mějte se nádherně a u dalšího videa zase. Pa, pa.